Takáto farba dvojzložková sa vlastne ako mieša, v akom pomere? Mm-hmm. Takže to všechno je samozřejmě uvedené na návodu v technických listech. Mám i velmi šikovné aplikační návody, které vlastně nás vedou krok po kroku v rámci samotné aplikace toho nátěru. Mm-hmm. A co se týče toho míchání samotného, takže jsou tam vlastně, ta barva se skládá ze dvou složek. Ano. Je tam složka A, což je barva samotná, a složka B je tu židlo. Tyto složky smícháme spolu, je to v poměru 4 díly barvy a 1 díl toho tužidla. To je dané a je třeba dodržet prostě ten poměr, to je skutečně opět velmi důležité pro úspěšnost toho nátěru samotného. Pokud se nepodaří ten poměr dodržet, tak většinou nastává problém.